Teď by nás čekal poslední výrobní faktor a to je kapitál. O co tedy půjde? Kapitál je tedy ten třetí výrobní faktor, řadí se tedy k půdě a práci. A co ten kapitál tedy znamená? Kapitál v podstatě označujeme jako statky, které byly vyrobeny, aby se použily k výrobě jiných statků. Co to znamená? To v podstatě znamená, že tady máme ku příkladu super traktor. No, vypadá to jako traktor. A ten traktor bude jezdit tadyhle potom po zemku. Jo, bude ho v podstatě nějakým způsobem jako obdělávat a tak dále. Jo, tím traktorem tam budeme jezdit, tím budeme obdělávat prostě tu půdu. No a nakonec na té půdě budeme něco pěstovat. A vypěstujeme třeba tadyhle mrkve. Jo, když vlastně vypěstujeme mrkev, tak to znamená, že tohle to je statek, který byl vyroben, to znamená traktor byl vyroben, aby se použil k výrobě, nebo v tomhle případě k obdělávání půdy, aby vznikly jiné statky, v tomhle případě mrkve. Ano, to znamená, že kapitál je skutečně statek, nebo statky, které byly vyrobeny, aby se použily k výrobě něčeho jiného. Jo, zase můžete si jako statek, nebo respektive jako kapitál, představit třeba i stroj, že jo? Zase stroj jsem vyrobil proto, abych na něm vyráběl něco jiného. Jo? Prostě statek, který byl vyroben, aby se použil k výrobě jiných statků. Tak, potom další charakteristikou je to, že není určen ke spotřebě. To znamená, že když mám traktor a ten vyrobím, že jo, tak traktor asi nebudu jíst. Jo? To znamená, nespotřebovávám ho. Když jsem prostě tadyhle vyprodukoval mrkev, no tak mrkev si klidně sním. Ta je určená ke spotřebě. Sním ji a to je právě spotřeba. Ale tenhle ten traktor, ten byl určený k tomu, abych vyprodukoval něco, co se dá spotřebovat. Ale ten samotný traktor, ten není určený ke spotřebě, jo? Protože ten prostě nejíme. Stejně jako když vyrobíte nějaký stroj na výrobu něčeho, tak ten stroj taky nebudete jíst, jo? Není prostě určen ke spotřebě. Potom není omezený, to znamená, prostě budeme vycházet z toho, že jakoby těch traktorů si můžu vyrobit kolik chci, jo? Oproti třeba půdě. Jo, půda je prostě omezená, jak jsme si říkali na světě, ale traktorů si prostě můžu vyrobit kolik chci, když bude potřeba. Jo, takže kapitál jako takový není omezený. Potom máme nějaký výnos. Jo? Výnos z toho samotného kapitálu plyne, až když ten kapitálový statek, to znamená to v našem případě ten traktor, použiju třeba v podnikání. Jo, vemte si, vyrobím traktor a prostě nechám ho tamhle stát na dvoře. No tím pádem plyne mi z toho traktoru nějaký výnos, když jenom stojí na dvoře? Ne, neplyne, pochopitelně, že ne, protože tam jenom stojí. Musím ho použít k nějaký činnosti, k nějaký podnikatelské činnosti. A pokud jsem zemědělský, jo, jsem v podstatě zemědělský podnikatel, tak použiju ten kapitál, znamená ten traktor, k tomu, abych prostě obdělával tu půdu a vyprodukuju nějakou tu mrkev, kterou potom prodám. To znamená, použil jsem ten traktor v podnikání, jo, v tom mojím zemědělském podnikání. To znamená, a z toho teprve mám ten výnos, kde tu mrkev prodám někde na trhu a z toho dostanu prachy. Jo, to jsou ty prachy, které mi prostě přináší ty peníze, ten výnos, který mi přináší ten traktor. To znamená, ten traktor musí použít i v tom podnikání, aby mi něco přinesl. Když prostě vám bude stát, jo, tam někde v kůlně nebo buví kde, tak z něj prostě nic mít nebudete. Jo, to znamená, ten kapitálový statek musí být prostě použitý v podnikání. To samý zase s tím strojem, jo. Mám stroj, jenom mi tamhle někde stojí, práší se na něm, tak z něj žádný výnos nemám. No ale když ten stroj prostě hodím tamhle do továrny, že jo, budu na něm vyrábět nějaký statky, který pak budu prodávat, no tak ten stroj mi tím pádem generuje nějaký ty peníze. A ten výnos, jakou podobu může ten výnos teda mít? Je to v podstatě jednak zisk. Jo, tady jak jsme si říkali, mám traktor, tady nějakou půdu, tím traktorem ji nějakým způsobem obdělávám, na tom vyprodukuju mrkev, že jo, a tu mrkev prodám někde na trhu. Jo, a to, za kolik tu mrkev prodám, můžu říct, že prostě to je, jednoduše řečeno, je to zisk, jo, nějaký výnos prostě. A nebo potom, to také může být úrok. Úrok v podstatě plyne z toho, že on totiž kapitál nemusí mít jenom takovouhle podobu, jo, v podobě těch kapitálových statků. On třeba může mít podobu i finančního kapitálu. My se tímhletím vším budeme trochu blíže zabývat až na trhu kapitálu, až se budeme vysvětlovat. Teď jenom v rychlosti řekneme, že třeba finanční kapitál znamená, že to může být třeba cenný papír. Jo? Představ si to prostě jenom jako kus papíru, který ale má nějakou hodnotu. Na našem případě tenhle ten cenný papír má hodnotu třeba 100 korun. No a tady jde o to, že já ten cenný papír vemu, protože ten cenný papír je můj, tohle to jsem já a tohle to jste vy.
Když teda nevím, proč zrovna já musím být vždycky ten růžovej, ale nevadí. Jo, já mám prostě cenný papír v hodnotě stovky. No a já ho takhle dávám, kde vy jste ode mě chtěli. A tím pádem vy mi budete třeba každý rok platit nějaký úroky. To znamená, každý rok mi budete platit, jo, řekněme třeba úrok 10% z té stovky. To znamená, první rok mi zaplatíte 10 korun, druhý rok taky 10 korun, třetí rok taky a takhle a dále a tak dále. Jo? A potom někdy třeba v budoucnu ten papír zase od vás dostanu zpátky. Jo? To už záleží na tom, jak se dohodneme. Jo? A tady nám jde především o ty úroky. Jo? To znamená, dám vám prostě ceny papíra. Vy mi pravidelně každý rok platíte nějaký úrok, na kterým se dohodneme. A to je právě ten výnos z toho kapitálu. V tomhle případě z finančního kapitálu a ten finanční kapitál tady je představovaný tím cenným papírem. Tak, to jsme si v podstatě teda probrali tak nějak tu problematiku kapitálu. Říkali jsme si teda, že kapitál jsou statky, které byly vyrobeny, aby se použili k výrobě nějakých jiných statků. Není určen ke spotřebě, protože ho nejíme, nespotřebováváme ho. Není omezený, můžeme se ho prostě vyrobit kolik chceme, když budeme mít tu potřebu. Výnos z toho kapitálu nám plyne až ve chvíli z toho kapitálu statku, kdy ho použijeme v podnikání. No a výnosem je především zisk. No a potom také může být úrok. Úrok se především vztahuje k tomu, kdybychom ten kapitál spíše chápali ne jako kapitálový statek, ale spíše jako finanční kapitál. Třeba jako tenhle ten cenný papír. Tak z něj vy budete platit pravidelně úroky.